Přesně na tomto místě děti již po sedmé vystoupily na přehlídce zpěváčků regionu Podluží. Pojďme se podívat, jak to probíhalo. Ve Starém Podvorově se již 7 let koná soutěž o nejlepšího zpěváčka regionu Podluží. No a hádejte, jaký styl písní zpěváčci zpívají. Na pódiu hraje cymbálka a slyšíme písničky, které již mnoho let kulturně reprezentují náš kraj. Nečarovala se. Jste právě na soutěžní přehlídce zpěváček Podluží, což je regionální kolo dětských zpěváků. Z tohoto kola postupují děti dál do zpěváčka Slovácka a starší kategorie do Slovácka, Moravy a Slezska, anebo zpěváčka celostátního. No a pro koho je tato akce určená? Do jakého věku se vlastně děti můžou zapojovat? Je určena pro děti do 15 let, jakmile dítěti je 15 let, už nemůže naši soutěž absolvovat a začínáme vlastně o děti těch nejmenších. První kategorii totiž tvoří děti mateřské školy do těch 6 let, druhou kategorii tvoří děti od 6 do 10 let a poslední, třetí kategorie, která je vlastně ta nejdůležitější, která má postupy až do celostátního kola, tak to jsou děti od 10 do 15 let. Takže už víme, jaké děti se do soutěže mohou zapojit. Jak ale vlastně můžou vyhrát? Kdo rozhodne, kdo byl nejlepší? Na to máme vždycky odbornou porotu, každým rokem voláme někoho jiného, ale dnes jsou tady lidi, kteří jsou opravdu, mají vystudovaný zpěv, jsou to učitelé hudby, vyučují sami na cymbál, vyučují sami zpěvy, mají své pěvecké sbory. To, že nějaká taková akce vůbec v regionu Podluží existuje, je opravdu super. Ale proč vůbec tato soutěž vznikla? Vznikla před 7 lety, protože jsme zjistili, že děti jsou velmi zpěvné a že vlastně pro ně takováto soutěž tady nikde na tom regionu Podluží není, že vlastně probíhá tahle soutěž v Břeclavě, je to Tulipánek, ale nedokázal postihnout nebo pobrat i děti tady z toho horní části toho Podluží, tak se dobrovolný svazek obcí rozhodl, že udělá soutěž ještě jednu, takže vlastně do toho dalšího kola zpěváček Slovácka postupují 3 děti od nás a 3 děti z Břeclavy. Tento malý kluk se kromě zpěvu snažil zaujmout i trochu něčím jiným. S čím jsi vystupoval? S písničkou Belegrad. No a ty jsi byl něčím zajímavější než ostatní. Čím to bylo? No, protože já jsem cifroval. No a jak se ti dařilo? Jaký z toho máš pocit? No, podle mě se to povedlo. S jakou písničkou jsi vystupovala? Vyletěla laštovinka. Už jsi vystoupila, nebo teprve budeš vystupovat? Vystoupila jsem už. A jak si myslíš, že to dopadne? No, nevím, jestli vyhraju, protože minule jsem nevyhrála. Takže myslím, že asi ne. No a jak se cítíš po tom výkonu? Jaké to bylo na pódiu? Nebála ses? Ne. Je to pro tebe už normální takhle vystupovat? Mhm. Jak se ti dařilo v minulých ročnících? No, tak nejlepší jsem byla na druhém místě. A ty? Na prvním. Na prvním. A myslíte si, že to letos opakujete, nebo ty třeba dokonce postoupíš na první? No, nevím, ale snad ano. A co myslíš ty? Myslím, že ne. Proč ne? Nemáš to nacvičené? Mám, ale jako nervózní. No a co ty? Já doufám, že budu první, ale... Trénovala jsi před touhle akcí? No tak ano. A jak to probíhalo, ty přípravy? Tak chodím do soulového zpěvu, tak tam jsme to trénovali doma, jsem to trénovala s muzikou na zkouškách a tak. Už jsi vystoupila, nebo teprve vystoupíš? Ještě budu vystupovat. A s jakou písničkou? Širem polistu ránečka. A je to letos poprvé, co vystupuješ, nebo už jsi tady byla? Byla jsem tady už minulý rok a předminulý taky. No a jak to dopadlo minule? Minulý rok jsem byla na druhém místě. A myslíš si, že jak to vypadá letos? Myslíš si, že vyhraješ, nebo? Ne. Bojíš se, jo? Ani ne.
No tak vidíš, tak to třeba vyhraješ. To nevím. Tak hodně štěstí. Celé soutěži každoročně dozoruje pan starosta, který vždy předává i jednu z cen. Letos ale jel na služební cestu a zaskočil za něj pan místostarosta. Co byste mohl říct o této akci, co na to tady říkáte? Je to úplně perfektní, protože já jsem vlastně nikdy se nezúčastnil této akce, všechno to zjišťoval starosta, dneska je starosta mimo, takže ho zastupuji a jsem z toho velice mile překvapený, že já jsem spíš takovej, sice starší, ale spíš takovej jiné hudbě fandím. A toto mě mile překvapilo, že máme takové krásné, kouzelné děti, které umí zpívat a drží tradici, což je fantastické. A tohle je vlastně první ročník, co jste tady? Ano, to je první ročník, když je to sedmý ročník, tak já vlastně jsem ve funkci třetí rok, takže v podstatě neměl jsem možnost, ani jsem se vlastně tím nezabýval nikdy. Udělám něco jiného. No a když se vám to tak líbí, tak příští rok znova, ne? No budu to podporovat samozřejmě, pokud to bude možné, tak určitě. Za první kategorii se na prvním místě umístila Alma Přibylová, za druhou Iva Pospíšilová a Vít Přibyl a za třetí Pavlína Tomčalová. Cenu starosty potom obdržela Alma Přibylová a cenu regionu Podluží dostal Matěj Didov, nejmladší účastník soutěže. Vzhledem k tomu, že musím rozhodnout za starostu, protože ten dneska je na služební cestě, tak jsem měl dvě favoritky poté, jedna favoritka už nám postoupila, takže mám druhou favoritku a to je Alma Přibylová. Na celé akci bylo super vidět, že folklor rozhodně není mrtvý a malé děti mají zájem ho šířit dál. Sice ne úplně všichni vyhráli, to by ani nešlo, ale co platí pro každou soutěž? Není důležité vyhrát, ale zúčastnit se.